Matys to dokázal podpořit a je to na Twistovi, aby se prosadil společně se Savanou, co dělají 2v2, kde tyto killy padají, jak tohle Esuva neustále dělá, je mi skutečně záhadou. A já si myslím, že aktuálně záhadou to je i pro Enterprise, protože nejsou schopni kontrolovat to, co aktuálně Esuva dělá. Bomba letíká, teď by mohl přijít ten zvrat ve prospěch Enterprise, něco na čem by se dalo stavět, ale je to 2v2. A Esuva jde do retakeu a dej si naživo 1v1, on to zvládá! 13-10 aktuální stav a Enterprise zatím neřekli poslední.